tohleto. Což se trošku nepovedlo ten přechod z toho Ečka, ale to vůbec nevadí. Když si to uděláte z toho druhého platu, tak vlastně to Ečko se tam pomalečně ztrácí. Ale to se dopiluje, tam na to přijde. Čiž máme nový kolem, s tím, že jezdíme do napěrné, ale se spít dnes Euro 6, a samozřejmě 460. Já jsem 510 a hodím se 460, ale to je celá v pohodě, jezdí dobře. Bych dá dobře prorubí, docela až dost, se nejáme, už to zvuk nevím. Vyrážíme z Olomouce, jsme teda už vyrazili, už jsme za Prahou. Vyrážíme do Londýna, takže kousek. Já vás teďka svezu, podíváte se, ale v tom případě se ji svezete. Takže máme tam rychlost, mrkneme, tady je nějaká počina sedí vedle nás, jenhle stoporska. Takže můžeme valit. Takže je to paráda. Já na Londýně jezdím hodně rád na Anglii.